Výzva. Pokud jste byli oběťmi doktora Cimického nebo o nějakých víte, neváhejte se na nás obrátit. Píše na Twitteru advokátka Lucie Hrdá. A ženy se hlásí. Potenciálních poškozených v sexuálním skandálu známého psychiatra přibývá. Jaké je právní pozadí případu a je sexuální násilí z minulého století již promlčeno? Lucie Hrdá je hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Kolik žen už se na tu výzvu přihlásilo? Přes 30. Čekala jste to? Jo. A jaké zkušenosti s doktorem Cimickým mají? Co jsou ty nejčastější případy? Já jsem slíbila jim, že to nebudu nějak blíž vytahovat, protože spousta z nich vlastně čelí nebo vztáhli se na sebe takovéto obvinění na síti, že se vlastně chtějí jenom proslavit, že to dělají prostě proto, aby byly slavné, takže mě zapřísahala většina z nich, abych vlastně o tom vůbec nemluvila, že o tom chtějí mluvit jenom s policií. Ale obecně můžu říct, že tam jsou případy vlastně jak znásilnění, tak nějakého sexuálního nátlaku, osahávání a podobně. Čili ta svědectví, která jsou v médiích v těch posledních dnech, nebo o kterém třeba mluvila i televizní moderátorka Martina Hinková-Vrbová, tak v těch intencích jsou i ty případy, které se vám nahlásily. Ano. Dokážete aspoň říct, co je to za ženy a jak s doktorem Cimickým přišli do kontaktu, jestli to byly jeho bývalé pacientky, nebo jestli tam jsou i ženy, které nebyly léčeny právě Janem Cimickým? Většina z nich jsou pacientky, některé z Bohnic, některé z Modré laguny a některé z nich jsou studentky škol různých. Působí na vás ta jejich svědectví důvěryhodně? Já nemám důvod je zpochybňovat. A je tedy cílem ta svědectví vzít a udělat z toho hromadnou žalobu na doktora Cimického? Ne. Tady nejde o civilní podání. Tady jenom šlo o to, že jsem věděla, že policie to bude chtít vyšetřovat. A protože mám zkušenosti se zastupováním obětí sexualizovaného násilí, tak vím, že je pro ně někdy těžké se obrátit přímo na policii, takže jsem nabídla, že to můžou vlastně udělat mojí cestou. Jsem v kontaktu s vyšetřovatelem a ty informace jsem mu předala. Některé z těch žen budu zastupovat osobně, některé chtěly jenom, abych předala ten kontakt. A možná konzultaci? Chtějí třeba po vás i konzultaci? Ty, které já budu zastupovat, tak ano, samozřejmě. Na tu vaši výzvu, kterou vy jste na Twitteru zveřejnila, tak reagovala takto advokátka Karolína Babáková. A pánové, pokud jste po 20 letech obvinění ze znásilnění, můžete se naopak obrátit na mě se smajlíkem. Taky vás to pobavilo? Jako no já jsem hlavně pod to psala, že to se můžou klidně obracet na mě, když to nebude pan doktor Cimický. Já hájím lidi taky, takže to asi jako, to je prostě obhájce. No. Na jak pevných základech ta obvinění proti Janu Cimickému stojí? To není na mě, abych to posuzovala. To je na orgánech činných v trestním řízení. Mně se přihlásily ženy, které tvrdí, že se jim to stalo a já s nimi budu chodit na policii nebo ty, které to nemají zapotřebí, protože třeba už to mají nějak zpracované a podobně, tak ty tam budou chodit sami. Z vaší zkušenosti advokátky, pokud byste to měla popsat, jsou to opravdu... Já jako nikdy nespochybňuji svoje klientky, takže, nebo a svý klienty. A to je jako zásada advokáta, že nespochybňujete své klienty, takže já nemám důvod. Jak významnou roli v tom případu doktora Cimického hraje to, že těch žen je víc a že se přidávají další? Je to hodně odlišné od případu, kdy je to jenom tvrzení proti tvrzení jednoho člověka vůči druhému? Není, protože tady to... Je známý jev ve viktimologii, kdy vlastně si ty ženy, i když byly izolované a nevěděly jedna o druhé, nebo tady nemusíme ani mluvit o ženách, jsou to obecně oběti v jakýchkoliv takových kauzách, tak jsou izolované a kladou si to za vinu. Mají pocit, že byly hloupé, že na to tomu pachatele skočili, že jim to nedošlo, že se za to můžou sami, stydí se za to, nechtějí s tím mít ven. A pak najednou zjistí, že nebyly sami, že to byl zjevně jako nějaký systémový problém. A to, že tam je někdo první, komu se říká anglicky whistleblower, tak to jim vlastně dodá sílu a potom se to nabalí a je z toho lavina. Vídáme to i u jiných kauz.